Takže teď bychom se ještě podívali na rovnováhu na trhu práce. Ano? Takže my jsme v podstatě už jakoby odvodili to, jak vypadá poptávka a nabídka. Poptávka je vlastně takhle klesající a nabídka práce je takhle rostoucí, ano? Takže poptávka po práci klesající, nabídka práce rostoucí. Dobrý. Tak a teď v podstatě, když chceme rovnováhu na tom trhu, tak tyhle ty dvě křivky musíme nacpat do jednoho grafu. Jo, jenom připomínám, nezapomeňte, jsme pořád na trhu práce v dokonalé konkurenci. Jo? Tak, teď teda tyhle dvě křivky nacpeme do jednoho grafu. Takže L počet pracovníků, dvojité V mzda, poptávka po práci, nabídka práce. DL poptávka po práci, SL nabídka práce. Tak, no a ta rovnováha vznikne asi kde? No tam, kde se to protne. Jo? Tam, kde se protne poptávka po práci s nabídkou práce. No a tam vznikne nějaké množství pracovníků. A tady má nějaké rovnovážné množství pracovníků a tady nějaká rovnovážná mzda. Tak. No a to vlastně jakoby znamená, že v tomto bodě si všimněte, že firmy chtějí poptávat při takovéhle mzdě tolik pracovníků, jo, a na druhou stranu lidé při takovéhle mzdě nabízejí, jo, tady to máme nabídku, nabízejí při takovéhle mzdě takovéhle množství práce, že všechno je tam skutečně v rovnováze. Jo, to je stejné, jako kdyby firmy poptávaly 10 pracovníků a při této mzdě i lidé nabízeli, jo, jakoby 10 těch, jo, jakoby, no prostě při této mzdě, kdyby chtělo jakoby pracovat 10 lidí, jo, to má 10 lidí nabízelo tu práci, jo. Takže to tam bude se skutečně poptávka rovná nabídce, takže při této mzdě firmy poptávají takovéhle množství práce a při této mzdě je ochotno takovéhle množství práce také pracovat, ano. Tak, teď si ještě ukážeme jednu věc. No, L počet pracovníků, zase dvojité V, L se mzda. Nabídka práce SL. Poptávka po práci DL. Jo? Tak, to se ale stane, když jakoby tam mzda bude vyšší než rovnovážná. To znamená, budeme tadyhle. Ale já píšu B1 třeba. Co to znamená? No to znamená, že firmy poptávají, ano, firmy poptávají, já řeknu, 5 pracovníků. Ale kolik pracovníků by chtělo pracovat? Jaká je nabídka práce? No, chtěl by pracovat 18 pracovníků. Co to vlastně znamená? No, že při této mzdě, když je vlastně jakoby vyšší než ta rovnovážná, což by byla tahle, tak když je takhle vyšší, tak to znamená, že vlastně poptávka, jo, nebo že firmy poptávají menší množství pracovníků, než lidi nabízejí práce. Jo, to znamená, při této mzdě by chtělo pracovat 18 lidí, ale firmy poptávají jenom 5 lidí. Jo, to znamená, že tady odsaď sem, jo, to je vlastně jakoby ta vzdálenost, to znamená, to je vlastně dělat těch 13 lidí, jo, vlastně jakoby práci nedostane, jo, protože firmy chtějí prostě zaměstnat 5 lidí, ale chtělo by pracovat 18 lidí, to znamená 13 lidí vlastně práci nedostane, jo, a tomu se vlastně jakoby říká přebytek práce. Ano, to je přebytek práce, jo, jinak řečeno přebytek nabídky a poptávkou, jo. Tak, co ale by se stalo, kdyby tam mzda naopak byla nižší, to znamená, jak je tadyhle V2. Tak teď se to otočí, ne? Jo, všimněte si, že tady při této mzdě firmy chtějí poptávat, nebo poptávají 18 pracovníků, ale při této nízké mzdě chce pracovat jenom málo lidí, jenom 5 lidí. Jo, co to znamená, že firmy by chtěly 18 lidí zaměstnat, aby k ním šli makat, ale
tu práci navíc jenom 5 lidí. To znamená, 13 lidí bude jakoby těm firmám chybět. Jo? To znamená, že teda zobecníme tady ta část, to je těch 13 lidí, to je v tomhle případě nedostatek, bude nedostatek práce. Jo? Při této dvě firmy chtěly najmout 18 lidí, ale chce pracovat jenom 5 lidí. Jo? To znamená, 13 lidí tam chybí, jo, těm firmám, tím pádem je to nedostatek práce. Jo? Tohleto. Jo? Nedostatek práce. A pochopitelně, v jakém bodě nebude ani přebytek, ani nedostatek práce, no to je právě v tom, na tom našem bodě. Jo? Má nějaké V3 a řekněme 10 pracovníků. Jo, protože při této mzdě firmy poptávají, chtějí zaměstnat 10 pracovníků a při této mzdě je přesně taky 10 pracovníků, má nabízí, jo, 10 pracovníků tu práci. Jo, takže všechno je v rovnováze. Firmy chtějí 10 lidí a 10 lidí, jaký tu práci nabízí. Jo? Ale když jsme prostě mimo tu rovnováhu, tak tady nahoře je přebytek, protože nabídka je větší než poptávka, takže je přebytek práce. Naopak, když jsme tady dole, tam zda je nižší než ta rovnovážná, jo? Tady tam zda je nižší než ta rovnovážná, tak to znamená, že firmy poptávají více, než se nabízí, to znamená, že je nedostatek práce. Jo? Takže tohle vlastně byla rovnováha na trhu práce a pořád jsme v dokonalé konkurenci.